Darec, vítej u pořadí 16. dílu podcastu, myslím si, že krásný číslo, a protože minulý díl jsme měli zase nějakýho, nechci říct experta, ale někoho, kdo se věnuje spíš té FIFA, tak si myslím, že by bylo fajn to zase trošičku vyvážit a pozvat si někoho, kdo se zase spíš věnuje tomu fotbalu. A myslím si, že jsem si nemohl pozvat lepšího hosta, protože tady dneska je se mnou, a teď pozor, bývalý hráč Slavie, Brna, Opavy, Viktorie Žižkov, Slovácka, Příbrami nebo i třeba Bratislavy, Petr Švancara. Petře, já tě zdravím. Já taky zdravím všechny, kdo nás poslouchají, i tebe samozřejmě, těším se na krásné povídání. Ještě k tobě bych asi dodal, že jsi stálý host Tiki Taka. Stálý host vlastně studií před fotbalem, nebo nevím, jak tě tam spíš nazývají, já bych tě asi zval spíš takovým expertem. Tak nevím, jestli by si k tomu ještě něco dodal. Jsem pořád aktivní ve fotbale. Ještě hrávám pořád nižší soutěž. Hraju teďka momentálně první B třídu za tým Vilémovice, což je tady kousíček za Brnem. Hraju tam společně, nebo proč jsem se tam rozhodl jít, tak hlavně proto, že tam hraje Tomáš Polák, bývalý hráč Slovácka nebo Zbrojovky, Patrik Sigl, hráč Zbrojovky a Olomouce, bývalý. Hraje tam Zdeněk Valnoha, taky bývalý hráč Zbrojovky, nebo Drnovic například. Jsou to všechno tyhle tři kluci, jsou i trenéři mládežnický ve Zbrojovce. Pak tam ještě hraje Kasálek, který taky hrával tady ve Zbrojovce, nebo v Hradci Králové. Takže jsme tam taková v úvozovkách stará garda, a i proto jsem šel touhle cestou si radši zahrát s klukama, kteří to hráli. Tak nějak nás to tam jakoby baví, máme kolem sebe šikovný kluky, kteří prostě nám vyhovují v tom, že chcou i na sobě pracovat, takže věřím, že jim i do budoucna můžeme pomoct, takže pořád jsem aktivní v první B třídě, to je Vilémovice. Pomáhám Zbrojovce Brno na marketingovém úseku a jak si správně řekl, tak chodím do televize O2, ať už jako do studia k zápasům, v uvozovkách jako expert, anebo samozřejmě do pořadu Tiki Taka, kde si myslím, že plním roli takového Ládě Menšíka, to znamená spíš to odlehčuju, aby to nějakou formou byl zábavný pořad, takže to mě baví. Takže to jsou moje takové nejčastější aktivity, které teďka kolem fotbalu mám. Mm-hmm. Ještě než začneme vážnější téma, tak jenom na odlehčení. Já vím, že pan Svěcení občas jako prohodí, že mluvíš dlouho, nebo se jako občas nehodí, co říkáš. Jenom bych ti do začátku chtěl říct, že tady můžeš říct všechno, i jak dlouho chceš, a nikdo tě opravovat nebude, jo? Jenom, abys věděl. Dobře. Takže to by bylo k tomuhle. No, kdybych začal tak nějak jako od začátku, tak ty jsi vyloženě odchovanec Zbrojovky, nebo jsi začínal taky někde na vesnici a pak až časem na ten vyšší stupeň? Začínal jsem v klubu ČAF Židenice, což je městská část v Brně, kde jsem se i narodil, kde jsem vyrůstal, takže to dávalo logiku, když jsem v první třídě byl nabrán do tohohle klubu a vlastně byl jsem tam 3 roky, a po 3 letech jsem přestoupil do tehdejší Zbrojovky Brno a vlastně jsem tam zůstal. A když neberu tu profesionální kariéru, že jsem byl v těch klubech, který jsi vlastně jmenoval, tak jsem tady vlastně do dneška, takže dá se říct, že od 9 let působím v klubu Zbrojovka Brno a věřím, že ještě budu pomáhat dalších třeba 20 let. Ty opravdu na to Brno nedáš dopustit, jako ať se jedná v čemkoliv prakticky, tak na město jako takový nedáš dopustit, na fotbal už vůbec ne. Na hokej ten taky rád zmíníš, takže tam taky si myslím, že nějak jako oponovat s něčím, tak čím to, že ti to Brno tak strašně přijde, jako jo, je to samozřejmě hezký, já to obdivuju, že někdo takhle je prostě srdcař a drží to takhle, ale čím ti to Brno tak jako strašně přirostlo k srdci, že na něj opravdu nedáš dopustit a mluvíš tak o něm takhle. Je to určitě tím, že jsem se tady narodil, mám tady rodinu, mám tady strašně moc známých, vyhovuje mě i postavení Brna vlastně, jakoby, že to je tak nějak uprostřed republiky, myslím si, že tak nějak jako jsme skloubení celé té republiky, ať už nářečím,
povahou. Každý region má něco svýho. Já jsem tak byl vychovávaný vlastně od malička směrem do Brna, zastávat se svého města. Bylo to právě i díky tomu klubu, kde jsem vlastně celou dobu hrál fotbal, tak už od malička vlastně nás vedli k tomu, aby jsme byli ty patrioti, jak už toho klubu nebo toho města. Takže si myslím, že tam se rodila taková ta pyšnost na svoje město. Měl jsem výhodu, že jsem vyrůstal, bych řekl, bez internetu, bez tady těch sociálních sítí, kde dneska už je toho tolik, že jakoby člověk ty informace má tak rychle vyřešený, že prostě my jsme opravdu chodili hodně před barák. To byl naše největší vlastně volný čas, kde jsme lezli po stromech a měli jsme takovou jako zábavu venku. Myslím si, že to byla obrovská výhoda oproti dnešku, kde si myslím, že děti jsou převážně buď to ve škole nebo jdou na koníček, ale jsou pak, bych řekl, doma, aby se opravdu hledali tu cestu a kde se potkat venku. No a vlastně tam vznikalo takový to, že člověk je prostě pyšnej na to, kde žije, a díky tomu fotbalu to tak nějak jakoby prošlo nějakou láskou k tomu městu a k tomu, kde člověk žije, tak pak prostě nedá na to dopustit. A já si myslím, že to je v pořádku. Vlastně každý klub, každý město, vždycky ty fanoušci nebo ty lidi, kde ať už jsou to fotbaloví nebo jakýkoliv fanoušci, nebo jenom prostě obyvatelé toho města, tak by si za tím měli stát a každý obhajuje tak nějak to svoje, kde se narodil, a já si myslím, že to je v pořádku. Já akorát, že tím, že chodím do televize, tak to možná propaguju víc a je to trošku víc vidět, ale myslím si, že každý nějakou formou má takovou hrdost na to, kde vyrůstal nebo kde to má prostě rád, kde se narodil. Jo, to asi rozhodně, ale já kdybych se ještě vrátil k tomu začátku, tak mě zajímá. Právě že tím, že pracuješ teďka třeba i s mládeží, nebo vidíš to, sleduješ to právě z toho prvoligového hlediska, kde vlastně Brno teďka je prvoligový, takže proto tak. Myslíš si, že se to hodně změnilo oproti tomu, kdy jsi vlastně začínal ty? Ten přístup a vůbec jako možnost dostat se takhle jako do toho vyššího týmu? No, myslím si, že daleko, daleko běžně se dneska hodně často přestupuje, za nás se tolik nepřestupovalo, dneska to běžně koluje, z každý 4 měsíce se vlastně ty hráči točí směrem z klubu ven nebo z klubu dovnitř. Je to úplně jiný, než jsme to měli my. Hodně, já když se vlastně vezmu sestavu, když jsem začínal za tehdejší v roce 1998, za tehdejší zborovku nebo Bobby Brno se to vlastně jmenovalo, tak jsme byli 25 kluků bylo v kádru a dá se říct, že 23 byli vyloženě Brňáci, to znamená, že kluci z regionu, a když už tam byli dva nějací jakoby v úvozovkách mimo brněnští, tak to byli kluci třeba z Velkého Meziříčí, jo, nebo z Hodonína, takže opravdu ten patriotismus byl i v té kabině, protože jsme opravdu byli všichni třeba z Jižní Moravy. A dneska je běžný, že prostě v těch klubech jsou kluci poskládaní, bych řekl, tak z Brna třeba jenom 6-7 a zbytek je to poskládaný z jiných klubů, z jiných měst. Takhle to má opravdu v prvoligovém kádru hodně klubů. Takže v tomhle tom je to jiný a možná to dělá i takovou jakoby jinou partu. Je potřeba vždycky vytvořit dobrý kolektiv, to si myslím, že je v každé profesi důležitý, a tady v tom fotbale, ve sportu, kor, protože opravdu tam se musíš jeden na druhého spolehnout sportovně a mít takovou tu jistotu, že na tom daném postě, kde kdo hraje, tak musíš mít jistotu, že ti pomůže, i když ztratíš balón. Takže v tomhle tom směru si myslím, že to teďka trošku je jiný, ale dá se to určitě vytvořit nebo skloubit tak, jak to mají ty velkou kluby, jako je Real Madrid, Barcelona a další. Tam si myslím, že odchovanců těch daných klubů je opravdu úplně málo, že jsou to jenom dva nebo tři a zbytek je to poskládaný z celého světa. Takže myslím si, že to určitě skloubit jde vytvořit dobrou partu, ale vždycky to musí být ten profesionální fotbal na základě, že každý ten fotbalista musí nosit nějakou kvalitu do toho týmu a tím si vlastně získává i ten respekt v té šatně.
Myslíš, že je dobře, že se tolik přestupuje? Ty jsi říkal třeba, že každý 4 měsíce se něco děje v tom klubu. Je to dobře, nebo protože pro fanouška jako je to asi spíš dobře, protože vidí pokaždé něco jiného. Není to takový ten, nechci říct stereotyp, ale není to prostě takový ty jména furt dokola, vždycky tam je někdo novej, tak zase jako podívat se na něj, jak asi hraje, jestli tam je jako zaslouženě nebo tak, nebo je to spíš špatně tím, že pak se třeba nedaří tomu týmu. Hele, ono to spíš je ta doba taková, že to asi nedokáže vyprodukovat tolik zajímavých hráčů v tom klubu, že ta úmrtnost těch kvalitních kluků z přechodu z dorostu do chlapů je veliká, ať už to je jakýmkoliv způsobem ovlivněný. Takže si myslím, že pak ty kluby na to reagují tak, že berou ty hráče právě od někud jinud. A taky si myslím, že možná i v tom fotbale je, ač to zní blbě, možná i víc peněz, než bylo dřív, že se prostě ten hráč dneska dá koupit a prostě nějakou formou se to víc točí. No. Takže i se dělá běžně to, že třeba ty menší kluby, jako je právě i třeba Zbrojovka, tak když má šikovný mladý kluky, tak se jdou cestou třeba prodeje, že ty kluci tam třeba tolik nevydrží. Takže ono to tak jako má víc bodů, proč to tak je. Ale myslím si i proto, že se z fotbalu stává celkem dost slušný biznis. Pokud je tam někdo v 16-17 letech už zajímavý, tak vlastně opouští ten klub na základě toho, že se prostě prodává do jiných klubů a aby prostě ten klub taky něco vydělal. To jo, to rozhodně, to s tím se asi já nesouhlasím, podle mě, asi tady to třeba myslím taky, že už je z toho celkem jako slušný a začíná z toho být dobrý biznis, protože některé ty částky jsou opravdu přemrštěný, já jsem si nedokázal spíš jako představit, já jsem tady měl pár týdnů zpátky, jsem tady měl Lukáše Železníka a ten přestupoval, myslím, za nějaký miliony ze Zlína do Slavie, tak jsem si jenom jako říkal, jaký to pro toho člověka musí být, když jako ví, že přestupuje někam a že ten klub za něj dal miliony, to musí být jako extrémní. No tak samozřejmě nesmí si to moc připustit, já jsem to zažil vlastně, když jsem šel z Brna do Slavie, kdy to bylo hodně mediálně zmiňovaný pořád okola, že jsem stál 30 milionů a třeba jsem tolik nehrál ten druhý rok, co jsem tam byl. Takže samozřejmě člověk to poslouchá, nesmí si jakoby připustit úplně extra, že žiješ pod tím tlakem, jako kdyby z tomu klubu to dlužil, nebo prostě nesmí si to moc připouštět, no. Proto je ten fotbal většině zmiňovaný, že to je vlastně hodně o hlavě a o takovýchhle věcech, takže v tomhle tom směru je dobrý si to tolik nepřipouštět a nemyslet na to, no. Spíš se koncentrovat na to, abys byl psychicky silnej na tréninku a v zápase, abys tomu klubu pomáhal, a nezabývat se věcma, co se týče peněz. To je prostě mezi klubama a tak to je prostě, jo. Ale stejně ne, v hlavě máš prostě to, že ty si vlastně stál někoho, nebo že ty si prostě, aby tě ten tým měl, tak za tebe musel dát prostě 30 milionů, to stejně v té hlavě ne, je, ne? No tak samozřejmě určitě to tam trošku je a chtěl by to tomu klubu vrátit. To znamená prostě každý ten hráč, který je prodaný nebo koupený teda za tolik peněz, tak určitě pokud ti na tom trošku záleží, tak tomu klubu to chceš vrátit na hřišti a vlastně v těch třeba pohárových zápasech, kde je šance, když třeba jako útočník vstřelíš gol a ten klub někam posuneš, tak je pak dobrý, když o sobě můžeš číst, že ses vlastně vyplatil, že z tomu klubu dokonce i vydělal peníze. Jo. A stejně, jako zní to teda skvěle, já si nedůležte, že by za mě někdo dal, nevím, jako 5 korun na to, 30 milionů. No, ale já jsem si našel, když jsem se vlastně připravoval tady na to natáčení, tak jsem si našel, nevím, jestli to je oficiálně, ale je to na stránkách Fortuna Ligy, tak předpokládám, že podle mě asi to nějak důvěryhodný bude, že ty si vlastně nastřílel jenom v první, nebo v naší nejvyšší soutěži si nastřílel 59 gólů, tak jak ti to zní, mohl si dát, nebo víc to číslo, které jako odpovídá k tomu, co si předváděl na hřišti, nebo je to málo? Určitě jsem mohl těch gólů nastřílet víc, já jsem spíš se snažil ty
ty branky chystat. 59 jsem dal v České lize, myslím, že mám 3 góly ve slovenské, to znamená nějakých 62 ligových gólů, nějakých kolem 40 asistencí, takže nějakou formou přes 50 mám vlastně ve druhé lize gólů, takže jako góly k útočníkům patří, myslím si, že jsem jich určitě mohl dát víc, to jednoznačně, ale ono to bylo i tím, že jsem se spíš snažil, byl jsem takový ten technický typ útočníka, který opravdu se snažil hodně centrovat, přihrávat a neměl jsem úplně rád to pokutový území, jak dneska můžeme vidět, že padají hodně góly hlavou a v pokutovém území vlastně různým skluzem, jo, nebo prostě tak využívat trošku té své síly v podobě, že člověk jako namakanej, jako silnej v těle, takže já prostě jsem to úplně neměl rád, to pokutový území, tam to bolelo. Já jsem se spíš snažil dávat technický góly, měl jsem rád, když jsem chodil sám na golmana, takže jsem hodně zakončoval takzvaným dloubákem a nebo technickou střelou. Vlastně důkazem je toho i to, že jsem dal jeden gól hlavou jenom a zbytek vlastně byly všechno nohama. Jo? Takže v tomhle tom směru si myslím, že ta bilance první, druhá liga, nějakých 100, 115 nebo kolik to je a nějakých, já nevím, 80 asistencí, není špatný, ale určitě se jako dalo v té kariéře určitě dosáhnout víc. Je to úctíhodný číslo. Říkám, já jsem jenom našel, co se týkalo naší nejvyšší ligy, takže od druhé lize jsem bohužel nic nenašel, ale je to úctíhodný číslo. To je jako o tom jako žádná. Já ještě, kdybych se za to u těch přestupů, tak já když jsem koukal na to, kde všude si vlastně hrál, tak mě nemůžu se asi nezrazit tím, jako jak na to, jestli jako tě lidi tady v tom případě brali, protože dneska přestupy se hodně řeší i mezi právě nejvíc asi mezi fanouškama. Tak vlastně Brno, Slavě, myslím si, že nějaká rivalita tam taky 100% je, v těch zápasech to je i celkem vidět. Ale třeba Brno, Slovácko, tam jako taky si myslím, že to není úplně, co se týče, tam vlastně taky nebudou úplně přátelský vztahy, tak třeba jako pociťoval si to, když si vlastně přestupoval z jednoho týmu do druhého a pak si třeba hrál proti tomu svým bývalýmu, že se to asi těm lidem úplně nelíbilo, nebo to bylo ještě tak jako na hraně, kdy ty lidi byli nějakým způsobem normální a brali to tak nějak, že to je prostě součást toho fotbalu a že nejde prostě těch, já nevím, 35 let hrát za ten jeden jediný tým a neposouvat se dál. Protože dneska je to celkem, za mě je to dost extrémní, kdy vlastně hráč přestoupí z nějakého týmu do druhého a nedej bože, je to třeba ještě ve stejném kraji. Já třeba příklad u mě, já jsem Liberečák, takže u nás, když přestoupí Liberec do Jablonce, tak vlastně to je skoro už jako na ukončení kariéry, takže... To je zrada. To je zrada, přesně tak. Jako bylo to dřív tak, opravdu, že Sparta byl nenáviděný, Baník byl nenáviděný. Jsou to vlastně dva kluby, které třeba my máme jako největší rivali. Tam jsem nikde nepředstoupil a zbytek to je taková rivalita, bych řekl, jako v klidu. Vždycky je důležitý třeba nezapomínat, který ten klub tě vychoval. To znamená, mně se proti Zbrojovce celkem i dařilo. Asi myslím, že jsem jim dal nějakých 5 nebo 6 gólů. Myslím si, že jsem se radoval. Akorát jednou, jinak jsem se samozřejmě neradoval. V Emforii, ta jedna radost byla v Emforii za Lužánkama, kdy jsme byli domluveni s Luďou Zelenkou na nějaký oslavný choral, ale nebylo to vůbec proti Zbrojovce, spíš tak jako, že až padne gól nějaký, ať v jakýmkoliv zápase. Takže jako 20 letý jsem se jednou radoval vlastně proti Zbrojovce, jinak ty góly jsem neslavil. Tím jsem si vlastně vybudoval, bych řekl, i nějaký respekt u těch fanoušků Zbrojovky nebo Brňáků. Že do Brna vždycky jsem se bez problémů mohl vrátit. Co se týče těch klubů, jako je Slovácko nebo Žižkov, všichni věděli hned z začátku, že já jsem prostě z Brna a fandím jak Zbrojovce, tak Kometě, když vezmeme dva takové nejzajímavější sporty. A tak jsem to měl prostě nastavený, každý to o mě věděl a já jsem to tak každý vždycky i rád jako prezentoval. To, že mě nechali být většinou, a mám tam do dneška pořád dobrý vztahy, to bylo proto, že si myslím, že jsem si tam vybudoval takzvaný fotbalový respekt, že opravdu na mě vzpomínají v tom klubu dobře a že jsem pro ten klub něco odvedl, že jsem tam zanechal dobrou fotbalovou stopu a vlastně kromě Slávie, kde vlastně bych řekl, že jsem měl i celkem hodně velkou konkurenci a prostě jsem možná i ten klub byl na mě v tu chvíli ještě prostě brzo.
tak jsem zanechal, si myslím, skoro všude velmi dobrou stopu a proto se tam rád vracím. Teď jsme hráli třeba v Opavě a hnedka fanoušky jsem potkal a vzpomínají na mě, takže člověk je za to rád, že vlastně dá se říct, kamkoliv můžu vyrazit po celé republice a nedostane pár facek. A já jsem i jako vždycky všude říkal, že jsem že na ty kluby rád vzpomínám, dávali mě práci, bavilo mě to tam, samozřejmě někde se dařilo méně, někde víc. Určitě mě mrzí, že jsme s Viktorkou Žižkov spadli, to mě mrzí vlastně hodně. To byl takový asi největší neúspěch v kariéře, kde jsme jako měli celkem dobrý kádr, ale i tak jsme spadli. Takže já si myslím, že to je i tím, že prostě jsem si vybudoval v tom klubu, v tom městě nějaký respekt nezažil jsem to vlastně nikde, kde bych se dokonce musel bát jít na fotbal nebo něco takového. Naopak běžně se mi stává a jsem za to rád. Možná je to i právě pořadem Tiki-taka nebo i tou rozlučkou za Lužánkama, že jsem se dostal do pozitivního podvědomí těch fanoušků v jiných městech než Brně a vlastně užívám si takovou v uvozovkách slávu i někde jinde. Ty jsi zmínil to neslavení těch gólů, na to jsem právě narážel, na to jsem se chtěl zeptat, jestli jsi slavil právě potom ty góly proti, třeba proti Brnu, nebo potom když jsi byl v Příbrami, nebo já nevím tak. A tak třeba, když jsi prošel tolik klubů, sleduješ je teďka třeba aktuálně, protože ty jsi těch klubů přece jenom vyzkoušel celkem dost, tak sleduješ teďka třeba, já nevím, Příbram, Slovácko, fandíš jim nějakým způsobem, nebo je to prostě to bereš tak, že ta profesionální kariéra tak nějak jako skončila, když samozřejmě ještě aktivně hraješ, ale na té nejvyšší úrovni už ne, nebo a už sleduješ jenom to Brno, možná občas Slávy, ale tady ty menší oproti Slávy, to asi jim říct můžu. Sleduju opravdu úplně celý fotbal, sleduju i divizní týmy, třetí ligy, já vlastně myslím si, že mám celkem velký přehled, i ty nižší soutěže, hlavně tady v Brně, prostě mě to baví, já se na to sleduju. Někde mám samozřejmě kamarády, někde ne. Někdy to sleduju jenom prostě ze zajímavosti. Ale co se týče týmu, kde jsem hrál, tak samozřejmě pokud je fotbal, kde hraje teď plásnu třeba Slovácko, Jablonec, tak určitě budu fandit Slovácku. Protože jsem tam hrál a protože to tam mám rád. Diváci mě tam měli rádi. Takže mám to tak, že pak když je takový jakoby nestranný fotbal, nebo nestranej, prostě takový, kde prostě nehraje zbrojovka, tak ano, fandím tomu týmu, kde jsem působil, anebo protože tam mám i nějaký kamarády, takže je to tak, že když třeba hrála Opava Karviná, nebo Karviná Opava vlastně, tak jsem určitě fandil Opavě, ač je to třeba konkurent v boji o záchranu, takže ano, vracím se do těch zápasů jako fanda, většinou tam, kde jsem prostě působil, Tak těm týmům fandím. Samozřejmě, když hraje zbrojovka, tak se není o čem bavit, tam fandím samozřejmě zbrojovce, ale... To je úplně jedno, s kým hraje. Ale je to tak, že... Přesně tak. Je to tak, že sleduju všechny, dá se říct, ty týmy. Není jako někdo, koho bych sledoval jakoby víc. Samozřejmě momentálně jsou nadšenej, jak se prezentuje jakoby Slávě, jak hraje a baví mě to se na to dívat. Jsou týmy, který prostě si rád zapnu v televizi, tak jako Jablonec mě prostě baví se na něho dívat, hraje dobrý fotbal, Pardubice teďka opravdu hrají slušný fotbal, takže je to i o tom, že fandím fotbalu tak jakoby globálně, mám svoje týmy, kterým fandím samozřejmě trošku víc, ale jinak mě baví jakoby Česká liga, je pravda, že třeba jako Baník Ostrava třeba úplně není pro mě, ale Kávy ani herně. Jo, to znamená, že ač tam mám i kamarády, tak prostě mě třeba úplně nebaví, jak hraje, ale to tak je prostě, no tak my taky teďka třeba pořád hrajeme o tu záchranu, nebo jsme na té hraně té první, druhé ligy, taky doufám, že se dočkáme i toho, že zbrojovka bude hrát trošku výš, takže to by mě udělalo radost, ale to fandění si myslím, že by to mělo být, že každý, kdo trošku fotbal sleduje, tak by si měl najít svoje oblíbence, svoje takové nějaký favority, ať už jednotlivce nebo jako kluby. A já to mám tak, že prostě opravdu sleduju kompletně celý fotbal. No, co tady vyjmenoval, kdo se ti líbí? Nedávno jsme u vás hráli, tak líbí se ti Liberec, jak hraje? Musím říct, že Liberec se mě líbí. Zase dobrý.
že máme dobrý vztah s trenérem Hovtychem, je tam Rabušic, jsou tam kluci, s kterými jsem ještě hrál, jako protihráč i. A Liberec má u mě velký respekt, celkem se tam ty hráči dost točí a zvládají to jako velmi dobře. Jo, to znamená, že na to, jaký je tam pohyb těch hráčů, tak vždycky to dokážou poskládat tak, že jsou jedni z těch, kteří prostě umí pak poskládat ten tým konkurenceschopnej Slávie, Sparty, Plzně. Prostě ty zápasy jsou fakt dobrý a znova mě Liberec baví, jak hraje. Hráli u nás i tady dobře, jakoby slušně, takže jo, jo, Liberec je jeden z těch týmů, který si rád zapnu. No, teď si to právě zmíní, na to se chci právě zeptat. Ta rotace těch hráčů v Liberci, nebo myslím si, že nikdo jiný to takhle nemá, že každý půl rok minimálně teďka poprvé, vlastně přestupový okno už je zavřený, takže už to můžu říct, že se poprvé, po dlouhý době se stalo, že nám přišlo víc hráčů, než odešlo. Takže za to jsem byl dvakrát šťastný, ale přijde ti to tak jako v pořádku, no, prostě jako fanoušek fotbalu, přijde ti to v pořádku, co se tam vlastně děje mezi Libercem a Slavií, že vlastně tři čtvrtě týmu odejde a pak tam přijdou hráči na hostování, což já nevím, mně se to třeba upřímně nelíbí jako fanouškovi Liberce, samozřejmě k tomu nemůžu nic jiného víc říct, než jenom to, že se mi to nelíbí. Ale zajímalo mě, jak to vidíš třeba ty, jestli ti to přijde jako prostě, že to k tomu tak nějak jako patří. Tak je tam nastavená nějaká spolupráce a oba ty kluby z toho mají prospěch. Liberec je dneska, jestli se nepletu, na nějakým čtvrtým, pátým místě bodově i herně tu soutěž prostě baví a pokud se bavíme, že v tuto chvíli je na pátém místě a ztrácí tři body na Slovácko, který je taky moc příjemný, překvapení a prostě hraje o poháry společně třeba s Pardubicema, s Budějovicema. Jo, Pardubice, Budějovice, Liberec, Slovácko, samozřejmě jsme zapomínat na Plzeň, vlastně všichni bojují o nějaký čtvrtý místo, pak je tam odskočený jako Jablonec, tak Liberec prostě má tu spolupráci takovou, že z toho mají všichni prospěch. Musíme se bavit i o tom, že ne každý klub má na to finance, aby mohl tomu hráči platit statisícový platy a Slavie třeba to využívá, nebo běžně se to využívá, takže se tomu hráči platí 50% Liberec, 50% Slavie. Na druhou stranu se využívá toho, že prostě například trenér Hovtych a trenér Trpišovský můžou mít v uvozovkách trošku společný náhled na jak by mohl vypadat jakoby moderní fotbal, nebo se ho možná i snaží v některých fázích toho zápasu praktikovat a prostě pak je dobrý, když ta Slavie má tak široký kádr, že to někam posouvá. No a je to, aby ty hráči prostě hráli, aby jim nějakou formou za půl roku třeba se vrátili a pomohli do základní sestavy, tak se to prostě dělá tak, že se nastaví nějaká jakoby lepší spolupráce a ta si myslím, že tam fungovala díky Nezmarovi i díky tomu, že tam Trpišovský nějakou formou se s majitelem zná, tak si myslím, že to tam jako běží a pak je to na dohodě i samozřejmě s trenérem Hovtychem, zda od tohohle konkrétního hráče má zájem. Tak proto ta spolupráce Liberec Slavie je tam třeba širšího charakteru, co se hráčů týče a stává se i běžně, že z Liberce se přechází do Slavie, takže můžeme třeba do budoucna, když by došla nějaká top zajímavá nabídka na realizační tým Jindřicha Trpišovského třeba do Anglie, tak si myslím, že třeba trenér Hovtych by mohl být oslovený a třeba by skončil i ve Slavii. Zatím ten průběh tak nějak tam jako běhá a opravdu ta spolupráce funguje. Myslím si, že z toho máte v Liberci taky velký prospěch. No, toho dne se bojím, kdy Trpišovský řekne čus směr Anglie nebo nějaký zahraničí. Myslím si, že už v létě se o něčem takovým jako mluvilo. Tak mi nebyl úplně nejlíp, protože zase se skloňovalo liberecký jméno, kdo by asi ho mohl nahradit, takže mi není úplně z toho nejlíp, takže doufám, že ačkoliv Vindrovi přijde jenom to nejlepší, protože to je jediný trenér, se kterým jsem měl možnost prohodit aspoň pár slov, tak byl jako člověk, jako mi strašně pomohl a jako inspiroval úplně nehorázně, takže to byla jediná možnost, jediným trenérem, se kterým já jsem kdy mluvil, pravoligovým. Takže opravdu jako bych mu nepřál nic špatného, ale jakmile by odešel, tak vím, co by to pro nás znamenalo. No, těžko říct, jestli právě by tam šel trenér Hovtych, ale těžko říct, no, tak je to,
je to pak na nějaký... Hele, tohle to je spekulace. Ano, jasně, to je takový to, co kdyby. Zatím Slavia má před sebou pořádku z práce a dotáhne určitě další dobrý sezóny i s Jindrou Trpišovským. Nemyslím si, že by i když je pravda, že to si pojďme jako říct, pokud Slavia přejde přes Leicester, tak mám takové informace, že opravdu je tam celkem dost Slavie zmiňovaná, jo, a vlastně tím, že nás čeká Evropská liga 18.2., kdy Slavie hraje doma s Leicesterem, tak si myslím, že opravdu v Anglii může být realizační tým v čele s Jindry opravdu velký hvězdy, protože díky Součkovi, který to tam dobře rozvířil s Coufalem, ale hlavně díky Součkovi, tak si myslím, že Slávy má a Jindra Trpišovský má velký jméno, takže proto se i bavím o tom, že by eventuálně mohla přistát i nějaká nabídka z Anglie směrem k trenérovi, ale fakt jsou to jenom spekulace, ale určitě tomu může pomoct to, že by porazili Leicester. Věříš, že Slávy může porazit Leicester? Jo, věřím tomu, i proto, že si myslím, že Leicester má nevýhodu, že hraje vlastně a do toho zápasu podle mě dají úplně všechno. Tak jestli se nepletu, tak hrajou ten víkend předtím právě s Liverpoolem. To znamená, že Leicester doma hostí Liverpool 13., pak má 18. Slaviu. Nechci říct, že anglická liga má přednost před evropskou, to nevím, jak to Leicester bere, ale myslím si, že Leicester dá všechno do toho utkání s Liverpoolem, na což Slavia má velkou výhodu, že dá všechno do utkání s Leicesterem. Takhle si myslím, nebo takhle to typuju a takhle to i cítím, tím, že Leicester je na tom velmi dobře i co se týče v anglické lize v tabulce, jo, kde prostě můžou se odpoutat od Liverpoolu na 6 bodů. Tak si myslím, že to je pro ně takový jeden z těch top zápasů teďka v poslední době, že prostě do toho hrají maximum. A neříkám, že Slaviu podcenijou, ale Slavia si myslím, že na to bude tak perfektně nachystaná, že to mají tak všechno propracovaný dobře, i ty hráče nachystaný na to, aby to prostě zvládli, tak prostě, že taková ta větší chuť do toho zápasu bude ze strany Slávie. Slávie má Pardubice, že jo, o víkendu, a Leicester má Liverpool, takže prostě myslím si, že prostě Slávie bude víc odhodlaná to zvládnout a myslím si, že i na to kvalitou má. Navíc co se týče teda toho víkendu, právě toho, co jste teďka zmiňoval, tak si myslím, že Slávka si může nějakým vzorem k tabulce si může asi trošku dovolit pošetřit některý hráče, aby byli právě připraveni, což asi Leicester nemůže. Právě tím, že má Liverpool za sebou a myslím si, že bude chtít hrát spíš tu Ligu mistrů, než že bych si spokojil zase jenom v vozovkách jenom s Evropou. Takže já si myslím, že jo. A já si třeba myslím, že Leicester podcení Slavku. A já třeba jako Slavce doma extrémně věřím. Že tam by třeba 1-0 klidně bez problému. No musíme brát potaz prostě to, že vlastně Slavia hraje dvojzápas s Leicesterem během jakoby 14 dní a má utkání vložený vlastně Pardubice Liga a hraje doma a hraje v Teplici. Kdežto Leicester opravdu má Liverpool, pak samozřejmě Slaviu a pak jede na Aston Villu. Jo, takže jakoby myslím si, že prostě ty těžší zápasy v lize má prostě právě ten Leicester a já si aj myslím, že oni třeba do toho úplně, že to pro ně není úplně extra priorita Evropská liga, že opravdu tím, že jsou v té první lize anglické jsou tak dobře, že bojují o druhé místo nebo o poháry, tak si myslím, že to prostě bude pro Slávu výhoda a proto věřím i kvůli tomuhle losu i postavení v tabulce, tak že oni prostě budou dávat víc do té anglické ligy a že prostě právě proto si myslím, že Slávě má šanci přelézt. Ale bude důležitý ten zápas doma
dobře zvládnout, pokud využít toho, že třeba budou i můžou být unavenější, když jsou ty kluci na to zvyklí, že je prostě těžký zápas s Liverpoolem, cestování a tak dále. Jo, myslím si, že prostě bude i horší terén než třeba v Anglii, těžko říct, taky Slavie se určitě tomu terénu věnuje tak, aby to jim to vyhovovalo, takže uvidíme, no, necháme se překvapit, ale opravdu ty šance Slavie vidím jako hodně zajímavý. No, myslím si, že Leicester by byl hodně překvapený z terénu, kdyby hrál v Jablonci. No tak to by asi nehráli, no. Když pozor, jestli se nebude hrát někde jinde, pozor, ono se jako bavíme, že by hráli v Edenu a myslím si, že jsem zaslechl nějakou spekulaci kvůli koronaviru směrem, aby se nemuselo do karantény, tak se přemýšlí o tom, že buď to, že přijedou nějak dřív, anebo se bude hrát někde jinde, takže teď si nejsou akorát jistý, jak je to vyřešený, protože myslím si, že my máme nějakou pětidenní karanténu. A nevím teďka přesně, jak to je, ale myslím si, že nejsou daleko od pravdy, že tam nějaký problém ohledně covidu a karantény, ať už seš pozitivní nebo ne, tak musíš něco nastoupit, tak je možný, že se to taky bude hrát někde jinde. Jako v případě Slávy, že by se hrálo tady, o tom jsem neslyšel. Viděl jsem to v opačném případě, kdyby Slávy vlastně letěla do Anglie, tak tam je nějaký problém, ale v opačném jsem o tom nic neto, takže tam ti budu muset věřit, že to tak je nějak, takže, když tak já si myslím, že Sparta by píš tak jako pomohla. Jo, že by Slavě hrála na Letné, jo? Třeba no, aby nemuseli hrát v Edenu. To já se spíš bojím, že Slavě poputuje někam do Německa nebo tak něco, no, ale to si myslím, že na Letné určitě by nikdy nehráli. No, tak byla by to, vadilo by to hodně, kdyby hráli třeba v Německu pro oba dva neutrální stadion a bez fanoušků by to bylo stejně. No, doma je doma, prostě a. Se zvykli na ten stadion a prostě tak to je, když je to bez lidí, tak máš svou kabinu, svou regeneraci, svou přípravu, svoje cestování na zápas, svůj hotel, určitě by to vadilo. Já si myslím, že ač ti kluci jsou samozřejmě zvyklí, tak by to nepříjemnost byla, cestuješ, pak i směrem k lize, prostě nějakou formou. Pro Slávy si myslím, že využít všechny možnosti, aby měli co největší pohodu na to a vždycky během toho letu se něco může stát. Nemyslím, že by mělo spadnout letadlo, ale prostě, já nevím, nedostaneš to jídlo, které chceš, jo? Nebo prostě, nevím, je to prostě v cestování zase někam a jasně. Je to komplikace, no. No a kdybych zůstal jenom u vyložení České ligy, tak ty, jako, co to sleduje asi jako jeden z nejvíc a pravidelně navíc sleduješ, jak jsi sám říkal, skoro každý zápas, když je možnost, tak překvapuje tě, jak se liga vyvíjí, protože za mě celkem jo, protože na čtvrtém místě bych určitě nečekal Slovácko a už vůbec bych nečekal Budějovice s Pardubicema takhle vysoko. Jasně, je to překvapení obrovský. Já jsem tvrdil, že Pardubice budou mít velký problémy a vlastně musím je dneska pochválit, jak se na ně dobře dívá. Jo, mají jakoby nejméně střelených gólů, skoro ze všech, ale nějak to prostě zvládají, protože mají jenom 17 střelených branek a vlastně pak je tam třeba, máme 16, a Opava 12, takže to vlastně jakoby těch gólů tolik nemá na to, jak je vysoko, ale prostě zvládají to. Na druhou stranu dostali jenom 19 gólů, takže to svědčí o tom, že tam nějak jakoby fungují ty zápasy typu 1-0 a tak. A prostě zvládají to, no. Zvládli i dobře přechod na jiný stadion. Jsou tam nějaký hráči, kteří se mi dokonce líbí, je tam jeden hráč, kterýmu fandím extrémně a to je Pavel Černý. Protože má takovou jako podobnou postavu, jak jsem měl já. Takže pro mě je to velmi, velmi jakoby hráč, kterýho jako vovdímu nebo prostě fandímu. Takže v tomhle tom směru jsem si na to chuť našel. Slovácko pro mě až takový překvapení není, protože vím, že trenér Svědík je velmi kvalitní a dobrý trenér, který bude mít před sebou ještě velkou budoucnost a bylo se to právě na Slovácku, kde to uměl dobře skloubit tu zkušenost i v úvozovkách některý mladý, oni tam úplně extra mladý nemají, ale jsou tam i mladší
a je tam taková ta střední generace, která se pod ním rozvíjela nebo rozvíjí dobře, ať už je to Daníček a hráček, který jsem tam ještě já zažil, takže no, Slovácko to zvládá. Na rovinu mě baví se dívat prostě na Jablonec, už delší dobu, už 2 roky prostě hrajou, bych řekl, velmi dobrý fotbal, že se na to dívá dobře a čekám samozřejmě to, že se zvedne Plzeň, takže v tomhle tom směru čekám, že Plzeň zvedne. Zklamání je pro mě z té tabulky, když neberu úplně ten konec, tak určitě Ostrava, že až se pohybuje někde na nějakým 10. místě, takže v tomhle tom jinak ta tabulka. Možná ještě Mladá Boleslav na to asi, jakým hospodaří rozpočtem, tak v 17 zápasech mít 11 bodů je málo, jinak si myslím, že to tak nějak jako sedí. Ale je to celkem, ten prostředek je vyrovnaný, to znamená, že tam prostě 28 až 22 mají týmy 5. až vlastně 12. tým a tam se prostě může opravdu za 2-3 kola zase celý to přehodit a změnit, takže je to dobře, je to tak vyrovnaný, je až, bych řekl, trošku škoda, že Slavia má 10 bodů už teďka náskok a vlastně mohla mít dokonce i 12, takže v tomhle tom směru je to trošku škoda. Sparta udělala dobrý krok určitě, že vzala trenéra Vrbu, aspoň v mých očích je to víc trenér, který chce hrát dopředu. Takže si myslím, že ta změna jako může pomoct. Takže sám jsem zvědavý, jak to dopadne, to druhý místo a samozřejmě boj o záchranu sleduju úplně nejvíc. No, na to právě se chci tak nějak jako zeptat, čím to je, jako proč Brno 15. místo, hele, 13 bodů. No tak narážíme ještě možná na to, že vlastně trenér Machálek si přivedl hráče, který třeba úplně ne tolik se seznámili s tou první ligou tak rychle. Mm-hmm. To znamená, dojíždíme na to, že to prostě pro některý hráči bylo moc, takže někteří hráči museli odejít. Pak se nám někteří mladí úplně nechytili, který prostě jsme čekali, že by to mohlo být víc. Samozřejmě covid, bylo tam hodně zraněných, takže je potřeba říct, že to, co se týče zdravotní stránky, nám taky úplně nepomohlo. No a bohužel aktuální forma i třeba brankářský post, kde se řešilo, kdo bude jednička, nakonec se koupil brankář Berkovec. Takže potýkáme se jakoby s následkama, nebo narážíme na to, že z druhé ligy jsme přešli do první a na některých věcech nás to prostě trápilo. Pak je tam nějaká zodpovědnost v tom daném zápase, kdy se to klukům úplně nepodařilo. Dobře, hodně jsme faulovali, jak už před pokutovým územím, nebo v pokutovým území, takže bohužel si to díky tomu, že ten kádr prošel nějakou obnovou, tak si to sedá a je to i vývojem toho, že prostě se tady celkem dost taky měnili trenéři za poslední vlastně 2-3 roky se tady vystřelilo taky pár trenérů, takže ač je to druhý největší město, tak je to vlastně několik desítek let pořád o záchranu, až na nějaký sezóny 2-3 výjimky. Takže věřím, že samozřejmě, že Brno čeká lepší zítřky, ale tak to je. No. Tak je to teďka blbý, že vlastně je to úplně o záchranu. Chtělo by to prostě teďka zvládnout Zlín, ať se přiblížíme právě už k těm klubům kolem toho 13. místa, aby jsme se dostali do nějakého dostřelu. Ale čím to je, se nedá odpovědět. No. Prostě je to tak, že i za mě se tady hrálo o záchranu, i hráči přede mnou tady spadli, nebo hráli o záchranu, takže je to tak, že ať tady byl ten majitel, ten trenér, tyhle hráči, tak se tak nějak jako by pořád mýdlíme o záchranu a jestli to je třeba i tím, že tady není tolik úplně velký rozpočet, jak třeba má Slavia, Sparta, jo, takže, nebo Plzeň, Baník, Ostrava, takže v tomhle tom ten rozpočet třeba tady není tak velký a nedaří se třeba přivést úplně hráče, kteří by tady vytvořili tu partiu, která by prostě dokázala ten klub dostat někam výš, no. Teď mi vypadla myšlenka, na kterou jsem se chtěl zeptat, protože jsem se soustředil na to, co říkáš, abych nemluvil furt o tom stejným. No, to nevadí. No, tak to se mi ještě nestalo. Za to se omlouvám dvojnásobně. Tak můžeme najet na nějaký jiný téma. Já si určitě ještě vzpomenu, hele.
Za mě teda, a kdybych se podíval na tu tabulku, tak já nevím, mně přijde, že prostě Plzeň, ono dost se mluví o tom, že teďka Plzeň se vlastně vrací tam, kde byla před několika lety, to znamená nějaký ten prostředek tabulky, už to není vyloženě o záchranu. A že už se tak nějak do té top 4 nebo do té top 5 nevrátí. Jseš i ty tohle názoru, protože ten výkon, který předvádí, prý není úplně nejlepší. Já teda musím říct, že jsem viděl jenom zápas proti Liberci, jinak Plzeň vlastně nesleduju. Ale proti tomu Liberci mi to nepřišlo, že by měla zase vracet se tam, kde byla. Tak je to spíš nějaký takový jenom výkyv, prostě že se teďka nedaří, nepadají tam góly, tak... Myslím si, že... Taky, že to je jenom takový výkyv, že se v těch dalších sezónách nebo možná i tuhle zase vrátí. Myslím si, že má na to kádr, trenéra i zázemí, že se tam prostě vrátí. Musí ho zapracovat na tom, že dostávají hodně gólů. Oni mají 32 gólů a 23, 32 gólů dali, což je jakoby hodně. To znamená, góly dávají, ale 23 inkasovaných, jestli chceš být v prvních top 5, tak je hodně. Jo. Podívejme se, že Sparta vlastně taky měla svoje problémy a taky to měla, protože dostávala gólu, ač má 36 střelených branek. Takže prostě 20 gólů v 18. kole je prostě hodně. To je vlastně, že každý zápas dostaneš gól. Proto Slovácko třeba, jo, nebo i Liberec právě, mají 17 jenom gólů. To je opravdu hodně, hodně znát. To znamená, že jako prostě chce to prostě zlepšit tu defenzivu a mít právě i produktivní tu ofenzivu. No. Takhle by to chtěl mít každý klub, ale Plzeň teďka to má prostě špatně, končila na Vánoce špatně a ani do toho nestoupila dobře, má výkyvy i třeba v úvozovkách se slabšíma týmama. Každopádně musí se trošku odprostit i toho, co se stalo, protože byla hodně spojovaná jakoby s Berbrem a rozhodčí a tak dále. To znamená, ona teď prochází jenom takovým nějakým špatným obdobím, ale kvalitou, trenérem i zázemím si myslím, že patří pořád do té top 5 a že o ty poháry hrát bude, ať už letos a nebo v budoucnu. To je další téma, který vlastně teďka jsem chtěl nakousnout, vlastně to, co si teďka říkal, to znamená ta kauza s panem Berberem a podobně. Myslím si, že to jako škodí českému fotbalu ve světě hlavně, protože, jak si sám říkal, Tomáš Souček dělá jako neuvěřitelný jméno Česku za mě teda, jako za mě je to úplný fenomén, co on předvádí. Ale pak vlastně se dozví něco takového, myslím, že to škodí českému fotbalu ve světě, myslím, teďka. No samozřejmě, že se to svět dozví, že se tady uplácelo nebo dělalo se tady nějaký biznis na základě funkcí, které byly. Takže určitě je to špatná reklama, ale je to dneska už celkem běžný, že se to stává. V Itálii to bylo taky. Je to běžný. V Rusku jsem zažil taky nějakou, vždycky nějaká kauza, kde to pak mediálně vyběhne, protože jsme v tom, že opravdu se dneska ty informace šíří rychle. Takže tak, jak máme Součka skvělou reklamu a další reprezentanty v Anglii, Peťa Čech, že jo, z minula, nebo Patrick Berger, Baroš, Mica, to udělali českému fotbalu. Myslím si, že to pořád přebije to, jaký tam chodí hráči, než to, co se dozví z novin, že tam prostě na nějaké funkci někdo selhal. Pořád přebíjí ta sportovní část, to znamená, že tam chodí šikovní hráči, šikovní kluci, kteří dělají dobrou reklamu českému fotbalu, ale nebudem se jim zalhávat, prostě každá taková kauze tomu nepomůže a dělá negativní reklamu, takže věříme, že ta revoluce, která se teďka chystá, že to pročistí se, že ty lidi, kteří třeba do toho chcou jít, ať už Láďa Šmicer, Honza Koller, nebo Tomáš Ujfaluši jsem viděl, Ondřej Lípa, takže v tomhle tom držím palce, ať se to zvládne, ať se to dobře sedne, ať se ty kraje rozumí a ať prostě je to takový trošku jeden pro vás, pokud to půjde, ale sám jako si myslím, že každá taková kauze dlouhodobě vždycky fotbalu škodit bude, protože vlastně to není jenom pak o jednom člověku, ale je to o nějakých desítkách, dvacítkách lidí, kteří prostě byli toho součástí a otázka je, zda se to podaří vyčistit a zbavit se jich. Vlastně
To vlastně to, co si teďka narážel, tak vlastně na to jsem se chtěl zeptat, jestli tady v tom případě, opravdu potom, když si kluby vybírají nějakým způsobem ty hráče, se rozhoduje právě v jaký je zemi, co se tam dělo, ale spíš to neuškodí tomu, že potom těch hráčů v tom zahraničí bude právě míň. To si nemyslím, pořád je to o tom scoutingu, oni moc dobře všichni ví, že fotbalista není funkcionář, takže v tomhle tom směru ten hráč toho součástí z 99% není na takovéhle úrovni, nemá určitě důvod řešit nějaké svoje sázkařství nebo selhat jako, prostě jako člověk. Takže si myslím, že tohle to neovlivní vůbec příchod těch hráčů z Česka ven. Pořád je to o tom, že máme výkladní loď hráče v evropských pohárech nebo kluby v evropských pohárech, kde na základě toho si ty hráči nebo ty kluby vybírají ty naše hráče, pak máme reprezentaci. Proto vlastně si myslím, že se i Souček dostal do Anglie s Soufalem, protože Slavia prostě minulou sezónu nejenom v naší lize, ale právě i v evropských pohárech s zápasama s německým, španělským týmem odehrála super zápasy i herně, i ne tolik třeba výsledkově, ale bylo to o tom, že se neproměnily šance. Tak to pořád zůstává jako by ta priorita, ne jestli tady někdo selže, takže já si myslím, že pořád zůstává to, že když budeme mít český zástupce evropských soutěží v Lize mistrů nebo v evropské lize, tak to bude pořád víc a reprezentace, než prostě to, jestli se tady stane nějaká kauza. Pořád to bude o těch scoutech, manažerech a zájem těch klubů bude na základě těchto věcí, co jsem říkal. Mm-hmm. Ty jsi tady jmenoval lidi, kteří by si jako by mohli do toho vedení nastoupit, už mi třeba podobně. Ty, to by se tam nechce? Já jsem vlastně v takové fázi, že se cítím ještě mladý, jakoby úplně bafuňařit nebo pomáhat fotbalu, jakoby neprakticky, nebo ne neprakticky, nevím, jak bych to přesně nazval, je to prostě pro mě ještě brzo. Já bych rád pomáhal zbrojovce dál, vyhovuje mě i samozřejmě ta pozice toho marketingového člověka, zajímám se určitě i o sportovní úsek, takže jako klubu rád budu pomáhat, jak to půjde, můžu skloubit právě i tu televizi, i to, že ještě hraju a tak nějak jakoby nějakou formou se pořád ten fotbal učím. Myslím si, že po 5 letech, co jsou venku, jsem některé věci venku, jako myslím, že jsem odešel z profesionálního nebo z hřiště a jsem teďka jakoby v úvozovkách v kanceláři, tak se prostě plno věcí ještě učím, říkám si jít nějakou svou cestu skloubit tak, abych to bylo pro klub zajímavý a dobrý, takže tak nějak jakoby poslouchám, vnímám od každého člověka, kterým se potkám, nějak v tom fotbalu se snažím něco naučit nebo minimálně vypozorovat. Tím, že jsem s Láďou Šmícerem i celkem dost kontaktu, tak je to taky pro mě nějakou formou škola. Myslím si, že fotbalu určitě bych rád pomáhal celý život. Možná dojde i nějakou funkci, kde budu potřeba, ale je mi 43 a ještě úplně nechci se zavřít někde do kanceláře a prostě jednat. Spíš jsem na ty praktické věci, takže zbrojovce pomáhám s partnerama, s různýma akcema marketingovýma a pořád ten fotbal sledovat tak nějak jako z nějakého takového jakoby učebního sonduju to zatím si pro sebe a je to takový jako, že prostě opravdu jsem jak ve škole a vnímám ten fotbal velký, jak by se mohl dělat. Obdivuju některý manažery, obdivuju některý trenéry, jak to dělají, kam to vede. Ptám se těch našich nejlepších hráčů, trenérů, funkcionářů, vlastně, jak na to přišel, jakou cestou šel. Takže sbírám informace, jak říkám, jak ve škole, ale určitě zatím ta moje role je tady v Brně a uvidíme do budoucna, určitě fotbalu budu rád pomáhat a těžko říct, jestli to bude svazový nebo jenom zbrojovka Brno, takže určitě bych měl takový sen, když už jsem nevyhrál jako hráč nic se zbrojovkou, tak by jsem rád jako v
funkcionář prostě byl u toho, když se udělá v Brně nějaký velký úspěch. To pracování kolem fotbalu nebo v klubu, to je vlastně něco, co třeba i mě osobně zajímá, protože já už fotbal hrát nemůžu, takže bohužel nějaká profesionální kariéra u mě v žádném případě nepřipadá v úvahu. Takže právě já taky se tady to zajímám, takže jestli jako máš něco, co bys poradil, tak budu určitě rád, ale to asi teďka k tomu nepatří. Kdybych nechal chvilku ten reálný fotbal na chvilku stranou, ještě se k němu podle mě 100% vrátíme, tak vlastně my dva už jsme se jednou viděli. Je to vlastně dva, teď už to budou 3 roky, vlastně v květen, na konci května nebo začátek června, teďka si nejsem úplně jistý ten datum. Ale viděli jsme se vlastně v Praze ve Žlutých lázních, kdy jsi vlastně moderoval turnaj. Ano. Jestli si na to vzpomínáš. Ano. Jo. Já běžně, teď mě to baví, jakoby moderovat nejrůznější akce, takže jsem měl tu čest moderovat zajímavý akce. Takže já se běru, vlastně já mám rád lidi celkově, takže mě tyhle akce baví a rád přijímám nabídky nejrůznějších moderací, ať už je to slavnostnějšího charakteru, jako jsou třeba sportovec z Jihomoravského kraje, nebo plesy, a pak jsou takový třeba i turnaje, sám moderuju běžně i fotbalové zápasy, živě s mikrofonem, ať už je to starých kart, nebo nejrůznějších exhibicí, takže běžně mě člověk s mikrofonem může potkat. No, tam jde spíš jenom o to, že ty jsi vlastně moderoval PlayStationový turnaj ve FIFA, kde si vlastně tahal ještě týmy, vlastně to bylo v rámci Eura v Rusku, takže to bylo nějak jako tady s tím spojený. Já jsem tě viděl poprvé a nikdy na tebe nezapomenu, protože si losoval vlastně týmy a mě si losoval Brazílii, za což ti teda ještě jako požděně moc krát děkuji, protože mi to pomohlo postoupit aspoň z té skupiny, nakonec to bylo krásný 3. místo. Ale proč se na tady to ptám, vlastně ty jsi moderoval vlastně FIFU, tak mě zajímá jenom, jestli ještě třeba jako sleduješ nějakým způsobem tady ty PlayStationové hry, já nevím, nějaký youtubery, streamery a podobně. Jestli tady tu část vlastně nějakým způsobem sleduješ, protože díky covidu vlastně se tady to objevilo i v televizi, bylo to v televizi, tak jestli to nějak sleduješ, nebo jestli tady to je zrovna něco, co tě úplně jako nebere. Vůbec to nesleduju. Vím, že jako syn má 14 let, tak to hraje, dcera to taky nehraje, ta starší, takže jenom díky synovi vím, že existuje PlayStation, existuje nějaké hry, které taky neznám, takže opravdu tohle je úplně mimo mě, ani youtubery žádný neznám, ani žádný jakoby skvělý hráče PlayStationu, ani FIFA, sám to hraju tak jakoby opravdu tak jednou za rok, že si to zapneme se synem, prostě nechci ho v tom podporovat. Myslím si, že si to dneska on sám podporuje díky online hrám a různým tady těm online zápasům, který si oni mezi sebou hrají. Takže rád se na to jako podívám, nemám s tím vůbec problém, ale opravdu vůbec mě to nebaví to hrát, protože mi to nejde. Takže když něco ti nejde, většinou to prostě nechceš. A já se to ani učit nechci. Takže v tomhle tom směru je to úplně pro mě jako téma, který mu nerozumím a vlastně neholduju. Nevadí, musel jsem se na to zeptat, tím, že jsem měl tu možnost být u toho, když jsi to moderoval, tak jenom zajímavé, jestli třeba díky tady tomu, co jsi jako třeba potom nějak třeba nesledoval nebo něco, že tě to třeba nějak zaujalo, anebo to bylo prostě jenom kvůli tomu, že, nebo viděl si to, protože jsi tam vlastně, nechci říct musel, ale protože si to vlastně nějakým způsobem uváděl. Ne, vůbec. A pomáhal vůbec tomu. Ne, takže vůbec. Dobrý. To není pro mě téma, nesleduju. No, tak tím je to vyřešený a asi bych se mu zeptal asi na jednu z posledních věcí, a sice fotbal ve světě. Máš třeba, v Česku je to Brno, o tom se bavit nemusíme, ale jestli ve světě máš třeba nějak jako podobně, protože Brnu se samozřejmě asi nic nevyrovná. To i kdyby hrál Real Madrid s Brnem, tak stejně jako by si sadil na to Brno. Tak jestli je třeba ve světě někdo takovej dá, kdo ti jako komu vyloženě fandíš a sleduješ a přeješ si, aby vyhrával? Tak já mám asi tak jako většina fanoušků oblíbených hráče. Přiznám se, že fandím těm největším hvězdám tak nějak jakoby všem. Nemám to úplně vytříbený, že by Ronaldo byl víc. Mm-hmm. Mám rád jak Messiho Ronalda, tak třeba Zlatana Ibrahimoviče. A to jsou třeba takový 3 hráče, který hodně sleduju. Tím pádem sleduju i ty týmy. A vždycky to mám tak jako, že samozřejmě rád se podívám i na španělský, italský fotbal, ač je teda hodně takový defenzivní, mě někdy přijde, ale díky Zlatanovi nebo tomu Ronaldovi
Je to zajímavější určitě ta soutěž, takže rád se dívám i na naše reprezentanty německé lize. Včera jsem se díval, vlastně dobrá konfrontace a Bayern Mnichov a vlastně egyptský tým Al Ahly. Takže to mě bavilo, to bylo mistrovství světa klubů. Takže taková zajímavá konfrontace, až teda bych řekl enormní velikánský rozdíl mezi těma klubama. To zase není žádná ostuda prohrát s Bayernem Mnichov, takže je to o tom, že mám nějaký takový 3-4 oblíbený hráče a potom to sleduju. To znamená, Zlatanovi bych přál, aby třeba vyhrál s AC Milan mistrovský titul, když se to podařilo Ronaldovi minulý rok. Takže i proto, že jsou to kluci už dneska zkušení ve směs, všechno přes 30, daleko přes 30, co se třeba týče Zlatana, tak tam už je to 40. Ronaldo, jestli se nepletu, má 35 a Messi myslím 32 nebo 33. Takže tomhle v tom směru fandím tady těm velkým hvězdám, aby to vydrželi co nejdýl, aby se jim dařilo, aby byli v číslech. Takže to jsou jakoby třeba hráči, na který se podívám i na ten klub a jakoby i fandím. Tím, že Diego Maradona hrál za Neapol, tak i Neapol patří k těm, který se jdu směrem zahraničním soutěžím. A tak nějak jakoby běžně prostě sleduju fotbal hlavně globálně, jo. Takže není to úplně, že bych měl i vytříbenou nějakou soutěž, ale když už bych si teda měl vybírat, co se týče soutěží, tak asi pořád budu dávat na první místo tu anglickou ligu, kde prostě mám rád Harryho Kanea za Tottenham, ale nemám problém právě se podívat i na Liverpool, jo. Mám tak nějak jakoby celkově ten fotbal rád. Ale je logický, že když prostě se dívám na nějaký zápas, já nevím, budu se dívat třeba, já nevím, Manchester City a Aston Villa, tak budu fandit Manchester City, jo, naopak, když by hrál třeba, já nevím, Tottenham, Everton, tak budu fandit Tottenhamu, jo, takže mám to tak nějak jako vyhozený vždycky tak nějak jako do lehkého fandit. Vždycky chci někomu fandit a někomu přát, někdy se i vsadím, i když nejsem úplně úspěšný sázkař, tak aby mě to trošku bavilo, tak si někdy vsadím, takže pořád u mě vítězí anglická liga, ale asi ty top osobnosti, které dneska vlastně jsem zmiňoval, tak to jsou takový moje nejsledovanější zahraniční kluby a hráči. Takže nemáš vyloženě jako nějaký klub, jako někdo má Arsenal, Real Madrid, tak přeje mu, ty máš spíš ty hráče, chápu si to. Hráče a to, tak asi nejoblíbenější tým, když ještě Ronaldo byl v Realu Madrid, tak jsem měl rád Real Madrid, teďka asi nejoblíbenější tým mám AC Milan. Abych ti odpověděl opravdu konkrétně. A je to proto, že prostě Zlatan je teďka ten, komu nejvíc fandím. Za prvé i proto, že má ten věk, jaký má. To znamená, že prostě mě to jako fascinuje, jak pořád dokáže být šikovnej a nepříjemnej pro ty hráče, jak je obratný, co všechno vlastně dokáže. Teď zase dával o víkendu 2 góly, předtím nedal penaltu. Prostě ten borec mě pořád baví, drží se vlastně ze 14 gólama na nějakým druhém místě v tabulce střelců. Prostě ať se na mě nikdo nezlobí, ale ten borec je prostě opravdu, ať už má svoje muchy, tak ve 39 letech prostě držet krok s těma nejlepšíma, jeden z nejlepších italských střelců a prostě ta kariéra je obrovská jeho a je neskutečná, jo. Takže proto asi AC Milan a on je teďka nejvíc, co sleduju. To jako o tom asi žádná, je ten Ibrahimovič opravdu neuvěřitelný. Já teda musím říct, že když přestupoval do AC Milan, tak jsem si říkal, že vlastně to bude něco tak jako, že dá sice góla, ale že nebude už prostě takovou top hvězdou, že možná si zahraje, aby pomohl nějakým způsobem AC Milan zase do poháru nebo tak něco. A pak půjde zase do Švédska, tam to tak nějak jako způsobem, no, nevím, jak bude vypadat jeho konec, to si nemůžu moc představit. Ale říkal jsem, že to nemůže být už tak jako tak strašně top, že tam v Americe to taky nebylo úplně prý nejlepší, když to nevím, tam jsem neviděl ani jeden zápas, to je jenom tak jako spíš do slechu. A on prostě přijde ve 40 skoro a je jako nejlepší hráč AC Milan a nejlepší střelec v lize, to je prostě šílenost. Neuvěřitelný. Je to fakt jako opravdu neskutečný, s tím, že prostě
jak on pracuje vlastně na tom hrotu pro ten tým, ať už jsou to samozřejmě góly je jedna věc, ale on prostě tím tou postavou je hrozně obratný a technicky na tom velmi dobře. Já dokonce tvrdím, že on dal dva top góly vůbec v historii fotbalu, který si myslím, že jsou jedni z nejhezčích na světě. Myslím si, že on, když by dal 10 nejhezčích gólů, tak Zlatan Ibrahimovic dal dva nejhezčí góly na světě v té desíce, kdy prošel, když hrál za Ajax Amsterdam, tak prošel obrovský solo, kde obešel asi 6 hráčů a uklidil to do branky na celkem malým prostoru. A druhý gól, který bych chtěl zmínit, jsou ty nůžky asi z 30 metrů, jo? Což je neuvěřitelná branka, neuvěřitelně ohebný hráč a má bohužel velkou nevýhodu v tom, že má ve své kariéře, že hraje v době, kde je Ronaldo s Messi. Jinak by byl v obagon nejlepší hráč momentálně světa, teďka on. Jo? To znamená, že prostě tyhle dva šikulové ho ještě přebyli, co se týče čísel a samozřejmě trofejí, jo, takže v tomhle tom směru na to, že to je Evropán, že to je Švéd, tak proti třeba Argentina, jo, nebo Ronaldo, teda Portugalec, tak pozbírali chlapci i samozřejmě úspěchy na té scéně reprezentační a klubové, tak Zlatan prostě na to, jak nějakou formou je ze Švédska, je to Evropán, v tomhle tom samozřejmě Ronaldo taky, ale prostě myslím si, že kdyby nebyl Ronaldo s Messi, nebo prostě nějakou formou by to bylo posunutý trošku věkově, tak Zlatan by byl určitě daleko víc ceněný, než momentálně je. Já jsem si nedokázal vybavit ten druhý gól, o kterém si mluvím. Hnedka, jak si řekl, top 10 nejlepší gól, jako, tak mě hnedka napadlo, napadly mě ty nůžky. Nůžky jsou jasný, pak je tam vlastně běžně se dá najít na YouTube, vlastně když si dáš Zlatan Ibrahimovic, tak hnedka jo, nebo dáš solo Zlatan Ibrahimovic, tak ti ukáže se ti utkání, kdy hrál za Ajax. Prostě neskutečný gól, kde prostě on skloubil tu chytrost, tu šikovnost. A znova říkám, on je, jak je vysoký, tak to prostě zvládá úplně perfektně a v tom zápase on přebral někde 10 metrů před vápnem balón a vlastně udělal kličku sice to byli asi 4 hráči, ale některý obešel dokonce i dvakrát, zmátl i golmana a prostě jako za mě je to jeden z nejhezčích gólů vůbec, který jsem prostě viděl. Galásek byl zhodou okolností jeho spoluhráč. Jo? Takže to jsou takový, podle mě je to určitě jeden, co se týče šikovnosti, samozřejmě Maradona asi je číslo 1 tady v tom soulu, ale Zlatan si myslím, že je určitě hnedka číslo 2. Mhm. Tak jedna z mých vlastně posledních otázek, protože pak tady mám ještě nějaké otázky od lidí, co se tě chtěli zeptat. Tak jako vím, že na tady to se spoustu lidí ptá právě také těch fotbalistů, kteří už na té nejvyšší úrovni jako nehrají. Tak myslíš si, že ty si dal, že si dal tomu fotbalu všechno, co vlastně šlo, a že už to prostě víc jako vytřískat nešlo? Tak já jsem určitě rád za to, že jsem měl tu čest hrát první, druhou ligu skoro 19 let. Vlastně začal jsem hrát fotbal v 97. a skončil jsem vlastně 2015, jo, že já nevím, prostě ta kariéra byla dlouhá. Za to jsem rád, že jsem měl i štěstí na hráče, na trenéry, ale sám osobně byly období, kdy jsem se toho mohl víc kousnout, víc třeba trénovat, dávat tomu prostě o něco víc, abych ještě třeba přešel do té reprezentace nebo do toho zahraničí. Na druhou stranu jsem vyrůstal v době, kde jsem opravdu měl velmi silnou konkurenci, co se týče třeba i reprezentace nebo ve Slavii na té klubové úrovni, tam se mi prostě podařit neprosadil, nebo se mě prosadit nepodařilo. Takže určitě se to není tak, že bych prečel, ale určitě se můžeme
bavit o tom, že byli v některých klubech jsem mohl prostě pro to udělat, abych víc, abych se prostě dostal třeba do podvědomí i na tu reprezentační sféru, anebo si řekl o nějaký zajímavý zahraniční angažmá. Hlavně opravdu v té době, kdy jsem byl ve Slavii, tak si myslím, že jsem mohl, ač byla velká konkurence, tak tomu fotbalu dávat víc a třeba se někam i dostat. Takže to je asi pravda, že ač ta kariéra byla dlouhá, přes 300 ligových zápasů a 150 druholigových, takže myslím si, že jsem někde nějaký skoro 470 zápasů první, druhá liga, tak si myslím, že tam ještě pořád chybí to třeba ten reprezentační start nebo nějaký to zahraniční angažmá. Mm-hmm. Vlastně poslední částí tady toho našeho nějakým způsobem povídání, tak jsou otázky od lidí, já jsem dával na Instagram vlastně příspěvek, kde by se ti lidi, nebo kde jsem dal, že budu natáčet s tebou, takže se tě můžou lidi zeptat, na co chtějí. Musím říct, že dorazilo přes nějakých 25 otázek, ale já jsem vybral nějakých asi 6, protože ty otázky se dost opakovaly a navíc už jsme na něco tady odpověděli, ať už to je třeba, jestli Petr hraje nějaký hry nebo něco, tak to už vlastně řekl, takže tím jsme odpověděli zhruba na 15 otázek. To jako lidi zajímalo nejvíc, ale já jsem schválně vynechal, protože já jsem se na to podíval, než jsme začali točit a vynechal jsem schválně jedno téma a sice právě ta výměna ve Spartě, ta se tady taky objevovala, protože dost lidí je samozřejmě spartěni, tak je to zajímá právě tvůj názor, myslím si, že to budeš ještě určitě někde probírat, ale jak tobě se líbí tady ta výměna, protože musím říct, mě osobně to dost překvapilo, protože Sparta byla druhá, jediný co se, nebo já jsem viděl ten zápas s Bohemkou, dobře, ten se vyloženě nepovedl, ale jinak jako druhý místo, prostě na Slavii ztráta, no a kdo dneska na Slavii nestrácí, tak musím říct, že mě ta výměna dost jako překvapila, že vlastně trenéra Kotela vyměnili. No, ono tak to má spojitost, že oni ještě hráli předtím s Boleslaví a s Bohemkou, to herně bylo špatně, prostě myslím si, že to bylo hodně defenzivní, Sparta si musí vytvářet hodně šancí, i na základě toho, že samozřejmě můžeš inkasovat, tak prostě měl bys mít 4-5 tutovek s těma dle klubama, který hrajou jakoby v dolní polovině tabulky, tak bys měl mít šance a myslím si, že došlo k tomu, že trenérovi Kotalovi se poděkovalo za to, co odvedl, jak to zachránil i tu sezónu, myslím, a vlastně získal trofej, určitě ty výsledky neměl špatný, ale ten herní projev ve Spartě, seš prostě pod tlakem a herní projev prostě nebyl tak, jak by si představovalo vedení nebo sportovní úsek a reagovali na to výměnou trenéra, který věřil, že se to zvedne sportovně a bude to být fotbalový. Já si myslím, že Sparta by se měla i trošku rozběhat víc do rychlosti. Jsou tam hráči, kteří zatím ještě čekám od nich daleko víc. Laďa Krejčí starší třeba po příchodu z Itálie si myslím, že ještě umí víc pomoct tomu. Pavelka taky určitě víc. Tohle jsou třeba záložníci, kteří bych viděl, nebo myslel si, že by měli víc pomoc. Samozřejmě měli by vyřešit i trošku daleko větší frekventovanost toho útoku, kde prostě Juliš hraje 60 minut, není vidět. Tam bych viděl, a není to jako ojedinělý, takhle se mu to stalo už několik zápasů, taky mu může pomoct, že třeba jeden zápas začne z lavičky a půjde tam třeba Kozák. Jo, to znamená, že jsou tam hráči, kteří by měli ještě na krajních postech třeba daleko víc podporovat ofenzivu, tak jak to udělal teďka Vítík z utkání s Olomoucí, kdy prostě vyjel a přihrál vlastně na gól, plní to dobře i Hansko, který se snaží útočit, Laďa Krejčí mladší, šikovný hráč, který přišel vlastně od nás a jsem rád, že pod všema trenérama hraje dobře. Takže mají podle mě nejlepší kraje. Karlsson a Plavšič jsou prostě vynikající hráči, skoro bych řekl, jedni z nejlepších lig u nás. Samozřejmě to nejsou žádní obránci, takže trošku, když se jim pomůže směrem dozadu, tak Sparta opravdu může být silná. Oni nemají vůbec špatný manšaft, akorát prostě někteří hráči tam musí přestat bydlet, ale musí taky chodit z domu, jak já říkám. To znamená, nemůžeš tam být spokojený a sedět doma, ale prostě v té kabině, ale začít trošku taky té Spartě víc pomáhat. To si myslím, že když nebereme zdravotní stav, který samozřejmě Spartu pustil ve velkým problému a ve velké šířce, tak prostě Sparta má velmi slušný kádr a bude určitě v příští sezóně pod trenérem Vrbou silnější, proto se ta změna udělala. Přišel tam člověk, který je úplně mimo klub, protože trenér Kotal je dlouhodobě ve Spartě
a přišel tam člověk, který není vůbec ze Spartou spjatý. Možná je dobrý, a i že přišel trošku jako z rivali, od rivala, jakoby v úvozovkách z Plzně, kde trošku ty fanoušci prostě budou čekat jeho práci jenom v pozitivním slova smyslu, to znamená, že může se chytit jenom výsledkama. Když se mu nebude dařit, tak to bude mít samozřejmě těžší, ale já to po sportovní stránce vidím jako dobrý tah. Je to trenér, který začal v Plzni hrát jakoby super systémem, konkurenceschopný i v evropských pohárech, a já si myslím, že tam Sparta musí mířit. Myslím si, že i rozhoduje to, že je mladší, trenér Kotal je prostě už starší pán, a prostě nějakou formou si myslím, že prostě po sportovní stránce, aby se Sparta hlavně projev zlepšil, tak Vrba je dobrý tah. A takže s tím souhlasíš, jako nemyslíš, že to bylo třeba jako nějak jako ukvapený rozhodnutí? Souhlasím s tím jenom jakoby z pozice jakoby fanouška fotbalu, nebo respektive člověka, který sleduje fotbal. Nevím samozřejmě, co tam bylo víc. Jasně. Nebo míň, ohledně jako vevnitř klubu. Můžeme se bavit kauza Ročka, ale můžeme se bavit, že někteří hráči prostě si stěžovali i na nějakou nekomunikaci trenéra Kotala směrem k ním, takže v tomhle tom směru nevím úplně ten vnitřek. Jasně, to je jasný. Další otázka, která už je tak jako na odlehčení, takže to je pravda, že tady to já jsem celkem dost hledal a nemohl jsem na to přijít. Jak pro tebe vlastně vznikla ta přezdívka Mercedes, protože to je zajímavá přezdívka. Mercedes vznikl vlastně tak, že já jsem po odchodu ze Slavie dělal rozhovor do deníku Sport, kde jsem dostal dotaz, proč jsem se ve Slavii tolik neprosadil. A kromě konkurence jsem řekl, že jsem si myslel, že jsem, když už jsem stál tolik peněz, že bych dostal daleko víc příležitostí se tam prostě dostat a třeba v nějakých zápasech i podržet, že to není jenom o jednom zápasu a hned musíš, takže třeba jsem si říkal, že by mě mohl ty trenéři víc stavět a podržet třeba i na tom hřišti několik zápasů. Takže v tomhle tom směru jsem řekl, že to je podobné, jak když koupíš nový Mercedes a necháš ho v garáži. A takhle vlastně vznikla přezdívka Mercedes. Jo, asi s ní v pohodě, nevadí ti nějak, nebo... Že... Ne, mě to vůbec nevadí, už je to ke mně přirostlý, dokonce fanoušci běžně na mě tak volají a je to úplně v pohodě, takže byl jsem s tím relativně v pohodě, vlastně hned od začátku a nebral jsem to nějak jako zle. A jedna ze zajímavých otázek, která musím říct, že která tady do mě vůbec nenapadlo se něco takového zeptat, takže jak vlastně vznikla spolupráce s tím, že jsi stále vlastně jeden z těch stálejších hostů tý talk show Tiki Taka. Jestli tady to je teda vlastně to otázka, nevím, jestli o ní úplně můžeš úplně mluvit. Můžu, to není problém, já jsem vlastně vyvíjel se, co se týče jako spolu komentátor a expert v televizích, takže jsem začínal jakoby na Nově, přešel jsem do České televize, kde to bylo hodně jako o tom, že tam je to hodně o expert, jako musí mluvit hodně odborně, a vlastně já jsem byl vždycky ten, který to odlehčoval, dělal si i nějakou srandu, pak jsem vlastně dostal nabídku jít do O2 TV a Digisport, a kde jsem jakoby naplno mohl skloubit takovou tu, jak já rád říkám, být chytrej a vtipnej. A vlastně došlo na to, že jsem byl pozvaný pak do pořadu Tiki Taka, kde si myslím, že jsem v jednom tom pořadě měl jakoby celkem úspěch. A vlastně Petr Svěcený hnedka vlastně se toho chytil, že bych se mohl střídat s Láďou Šmicerem, nebo prostě chodí tam jakoby druhej, jako je nejčastější host po Láďovi Šmicerovi. A takhle to vlastně vzniklo. Je to proto, že si myslím, že mám dobrý smysl pro humor, který lidi baví. A ač někdy přestřelím samozřejmě, tak prostě se omluvím a jedeme dál. A prostě myslím, že to lidi baví a baví je celý ten scénář a ten koncept toho pořadu. A prostě ty musíš hledat, když děláš takovýhle pořad, tak musíš hledat i vhodný hosty, aby to prostě bavilo. Já si myslím, že dokud ty lidi budu bavit a budu vhodný host, tak tam rád budu chodit, protože mě prostě humor baví. A bavíme se humor kolem fotbalu, který je taky hodně sleduju, takže tak nějak se to dobře skloubilo i tu mou povahu, jak já jsem takový většině veselá kopa, takže v tomhle tom směru si myslím, že ten pořad mě šítej úplně na míru a hrozně mě to baví a dokud budu lidi zajímat a bavit, tak tam chodit budu.
A líbí se ti ten koncept nebo ten plán to jak to říct, no koncept vlastně tak nějak to by tý show, že to je vlastně tak jako takhle nějak, že se tam zvou hosti, který občas nemají s fotbalem nic společného a prostě jdou tam, řeknou svůj názor, mají tu možnost jako se k tomu nějakým způsobem vyjádřit jako šlo fanoušci a ne jako vyloženě fotbalisti, ty si tam taky střídej, ale tak ty zase jako nemůžou úplně říct, co si myslej, tady ty lidi, třeba ty nebo další můžou říct, tak líbí se ti tady to, jak je to vlastně udělaný. Myslím si, že je to dobrý, že mi to hlavně baví v tom, že ty problémové věci, které se ten víkend stanou, nebo ten týden, tak se tam řeší. Jo, to znamená sporný penalty, sporný fauly, chyby rozhodčích, krásný gólíš, jo, nebo neproměnění šance, i ty zákulisí toho fotbalu. Myslím si, že se tam vrtá prostě kompletně do všeho a to je právě dobře, že tohle přesně lidi chcou, že ty témata jsou zajímavý, že prostě se neschovává hlava do písku, ale řeší se konkrétní problémy, který momentálně třeba ten týden nebo ten víkend nabídl. A to mě na to baví, pak je to samozřejmě i nějaké odlehčení, ať už hostama nebo nějakým humorem, kde se snažím být ten pomocník a prostě v tomhle tom směru si myslím, že ten pořad je prostě pak pro lidi zajímavý, že na to čekají a ta sledovanost je dobrá. I je to hodnocený jakoby dobře právě v tom ČFSD, takže vidím, že tam jsou ty velké čísla a je to prostě nějakou formou zajímavost, co lidi chtěli nebo chtějí a prostě proto mě to baví a myslím si, že to tu sledovanost bude mít pořád, protože opravdu se trefně bavíš o věcech, které jsou i nepříjemné a bohužel někdy musíš i někoho natřít nebo pomluvit, nebo jak bych to řekl, prostě mluvit tu pravdu tak, aby prostě se může stát, že se jí někdo urazí, protože samozřejmě v tom fotbale mám plnou kamarádu a někdy musíš i o někom říct, že to prostě udělal blbě a že se jede dál, ale prostě musíš, snažíš se říkat tu pravdu, že v tomhle tom směru ten pořad je prostě zajímavý a proto ty lidi to tak baví. Já musím říct, že mě to teda extrémně baví. Já bohužel nemám YouTube, takže já sleduji použiju takový ty výstřičky, co jsou na YouTube, ale už jsem měl dvakrát možnost být přímo u natáčení. Já musím říct, že mě to teda extrémně bavilo a je to super a jsem rád, že něco takového vůbec je. Takže tady v tom jako se nedá nic jiného, že souhlasit, ty názory těch lidí tam jsou zajímavý a hlavně jsem rád, že se tam mluví, jak sám říkáš, to prostě na rovinu, žádný schovávání nebo jak říkáš schovávání hlavu do písku nebo podobně, prostě říct na rovinu, jak si to ty myslíš a jak to tak nějak jako vidíš, anebo jak to je i dokonce, když o tom víš něco víc, co jiný třeba ne. Takže já jsem rád za tady to a myslím si, že asi úplně nejideálnější, no nevím jestli i nejideálnější, protože na tady to dost lidí jako nerado odpovídá, co je lepší a co to, ale tady to je takový nestranný. Mě sleduje asi podle mě jeden ze tří fanoušků Příbramy, takže se asi nemůžu zeptat, jak vzpomínáš na působí v Příbramě a jestli to je nějakým způsobem rozdílný než teďka. Tak Příbram mě angažovala v době, kdy byl, jakoby se blížil můj konec kariéry. Ještě v období, kde jsem na tom nebyl psychicky dobře díky tomu, že jsem vlastně díky jednomu manažerovi tady v Brně musel z Brna odejít. Dělala se tady taková jakoby protišvancarovská atmosféra, myslím si, že to bylo pro Brno velká škoda i pro mě samozřejmě, já jsem nikam odejít nechtěl, ale prostě nešlo to tady. To je taková celkem moje vnitřní nějaká velká kauza, kdy jsem prostě z Brna musel kvůli, dá se říct, dvou lidem odejít a prostě do dneška jim to jakoby vyčítám, že poškodili tím klub a město a fanoušky a myslím si, že i hlavně mě. Takže to jako beru tak, že jsem odcházel v nějakým psychickém rozpoložení s tím, že jsem přecházel do Příbramy, nebo respektive zájem Příbramy byl velký. Jarda Starka mě volal a vlastně byl jsem před tou metou těch 300 ligových startů, kde se mi podařilo startu udělat. A jsem rád, že jsme se i zachránili v té soutěži, že jsem nějakou formou pomohl. Jsem rád, že jsem poznal i pro právě takový míň oblíbený klub v lize, jako je Příbram. A musím říct, že tím, že jsem tam byl, tak mám na ně úplně jiný názor, než jsem ho měl, když jsem tam nebyl. V tomhle tom směru myšleno tak, že opravdu dělat tam fotbal na téhle úrovni není vůbec nic lehkého. A i to charisma vlastně Jardy Starky bylo pro mě zajímavý a velmi dobrá zkušenost. Takže když to shrnu, tak já jsem vlastně Příbramy vděčný za to, že mě angažovali v době, kdy jsem neprožíval třeba úplně dobrý období a zároveň, když jsem třeba ještě chtěl prostě aspoň dotáhnout tu metu těch 300 ligových startů,
a věřili mě nějakou formou, že bych jim mohl pomoct, a myslím si, že jsme se rozcházeli nakonec velmi dobře, takže v tomhle tom směru budu prostě Příbrami vděčný. Mají to tam složitý, nechodí tam tolik lidí na fotbal, není tam určitě tolik peněz a tak dále, ale myslím si, že to nějak jako v mým srdci zůstane právě na základě toho, že jsem tam získal ten potřebný počet zápasů, ale zároveň, že to nebylo jenom pojď to tam dohrát, ale prostě, že jsem i byl platný. Ale to se právě, to byla taková narážka na to, právě si chápeš, protože právě tím, že jsi tam byl, tak jestli třeba potom chápeš nějaký ty teorie a já něco všechno, právě na tu Příbram, nebo jestli právě tím, že jsi tam byl, tak víš, že to tak není a ty lidi tam jsou úplně v pohodě a nemají vůbec s tím nějakým způsobem nic společného, a je to, že to řeknu tak jako prostě oklikou, tak prostě náhoda. No tak samozřejmě ty kauzy, které nějaký způsobem proběhly v médiích a byly s Příbrami spojovaný, tak na každém šprochu pravdy může být trochu, jak se říká, já to nechci úplně rozvádět, protože to, mě to nedůstojný, já jsem Příbrami vděčný za to, že jsem tam odehrál 300 ligových startů, ostatní věci jsem se nezajímal, úplně jsem to tam jako tak necítil, že by se tam dělali nějaký zákulisní, ale říkám prostě, já jsem tam byl vlastně rok a půl. Já jsem o tyhle věci se nezajímal, já jsem se zajímal o to, abych tam prostě byl platný, hodně jsem dojížděl, měl jsem dvě malé děti, rozváděl jsem se v tu dobu, takže nebylo to nic příjemného a nějakou formou jsem byl poznamenaný psychicky z toho Brna, protože se mi z Brna nechtělo, takže spíš jsem se soustředil na to, abych byl platný na hřišti, co se dělo v zákulisí, tak jsem úplně tolik neřešil, nemyslím si, že by se i za mě tam něco jako zásadního stalo. Nicméně poznal jsem lidi, kteří ve fotbale nemají třeba takovou extra velkou reklamu a na mě působili celkem jakoby normálně, nebo chovali se ke mně v pohodě. Ať už je to pan Starka, nebo pan Rokos, nebo prostě pak trénoval mě Franta Straka. Poznal jsem prostě úplně jiný lidi, jiný region. Jo, takže v tomhle směru prostě není z mých úst něco negativního, co bych jako chtěl říct, a asi ani si to Příbram, tak jak mě pomohla, vlastně ani nezaslouží a nepotřebuji to ani jakoby rozebírat. I když je to taková alibistická odpověď, což se ke mně moc nehodí, tak si prostě budu zatím stát, že bych se do nějakých extra komentářů nechtěl pouštět. Jasně, já tomu naprosto rozumím. Takže bych teda zakončil takovou otázku na odlehčení. Ty jsi na začátku zmiňoval, že teďka vlastně hraješ první B třídu. Petře, daří se ti? Dáváš góly? Já se snažím prostě hrát jenom dopředu, to znamená, se vůbec, jestli jsem se nevracel v lize, tak nebo jsem tak nějak se posouval, tak teďka v první B třídě se vůbec nevracím. Mám problém vlastně, když dáme gól, abych došel vůbec na půlku, takže se rozhodčil apelovat, aby se mě nevšímal, že prostě jsem tam někde pořád někde na rozmezí toho velkého vápna, vlevo na křídle, čekám tam na balón. Užívám si to, samozřejmě myslím si, že moje bilance je někde teďka okolo 6 branek a myslím asi 15 nebo kolik, 18 asistencí, takže užívám si to, že mám kolem sebe dobrou partu. Užívám si i to, že po zápase máme běžně klobásky a pívečko. To jsou vlastně prémie, které bereme. A baví mě to pořád. Samozřejmě bohužel ta nadváha, teďka ta covidová, se trošku zvětšila, takže musím dávat pozor na to, až se budu vracet na hřiště, aby se mně něco nestalo. Chybí mě kondička úplně, prostě nás teďka odstřihli od toho amatérského fotbalu a bude trošku větší zápřah něco natrénovat. Trénovat se mě samozřejmě už moc nechce, už bych chtěl jenom ty zápasy, ale jednou týdně se na trénink dostanu a vlastně jednou týdně zápas a jednou týdně ještě hraju s legendama tady v Brně, fotbalistama, hokej, takže nějaký sport dělám, ale teďka v tom covidu, jak nás úplně vyplí, tak samozřejmě nebudu nic nalhávat, já jsem přibral nějaký 3-4 kila, takže to bude chtít dolů, aby jsem se mohl do té první B třídy zase vrátit, protože proti mě prostě hrajou 20-letí kluci a ti jsou samozřejmě na tom rychlostně jinak a obratně jinak a kondičně jinak, takže musím určitě začít zase, jak to půjde, trénovat, abych stačil. Pořád si tak nějak připadám, že jsem tomu týmu platnej a říkám, ale je to i díky tomu, že mám prostě dobrý kluky a dobrý spoluhráče kolem sebe, ať už jsou to ty legendy nebo ty kluci, kteří tam prostě hráli nebo jsou, nejsou tak slavní, tak prostě hrajeme první B třídu, jsme
na nějakým druhým, třetím místě a chtěli bychom určitě postoupit, protože ten klub má 90 let a v tomhle směru určitě bychom oslavili 90 let i postupem, takže těším se na to, až nás zase pustí a bude to. No, tak už aby to bylo. Petře, já ti moc krát děkuji, že jsi udělal čas, budeme ti držet palce a opravdu si vážím, že jsi udělal tady hodinku a půl, úplně krásný, myslím si, že to nebylo zase tak špatný a děkuji moc, že jsi udělal čas a všechny ostatní, ať už poslouchají na YouTube nebo na Spotify, krásný den a... Mějte se všichni taky, přeju krásný den, ať se všem daří a brzo na fotbale se vidíme, nashledanou, ahoj. Měj se. Ahoj.